Dobrý den, já jsem Pavel. Ve videu o chytré domácnosti jsem vám představil aplikaci Ineos Home Control, se kterou je možné ovládat různá domácí zařízení. Zmínil jsem se také o sekci scény, protože to je to, proč si aplikaci Ineos Home Control doslova zamilujete. Umožní vám vytvořit si doma právě takové podmínky, jaké zrovna potřebujete. Stiskem jediného tlačítka totiž vydáte pokyn hned několika zařízením najednou. Například zatáhnete žaluzie, stáhnete osvětlení v obýváku na 20% a vypnete klimatizaci. A je klid. Ukažme si, jak na to. Aktivujte kategorii scény stiskem modrého tlačítka D na dálkovém ovladači a vyberte předefinovanou situaci neboli scénu. Například scéna All Off nastaví topení na 19 stupňů Celsia, vypne nepotřebné spotřebiče, zatáhne žaluzie a zhasne všechna světla. Ideální nastavení třeba před odjezdem na víkend. Můžete si dokonce nastavit čas, kdy se vše vypne. Takže opustíte dům bez tápání, všude necháte rozsvíceno a aplikace zhasne až po vašem odjezdu. Veškerá nastavení lze samozřejmě provést jak v aplikaci ve Smart TV, tak v telefonu nebo tabletu. Možnosti kombinací jsou bohaté a je jen na vás, jaké scény si vytvoříte.